Nezadržitelně se blíží volby 2014 a nezadržitelně se blíží také volby do Senátu. Do Senátu budeme volit také v našem regionu, na Tachovsku a na Chebsku. Proto dnes máme zde ve studiu dalšího z kandidátů do Senátu České republiky. Naším hostem je Jiří Dufka. Dobrý den. Dobrý den. Já o vás vím, že jste z Tachovska. Já jsem si také hned v úvodu zjistil, že v preferencích zatím, tedy u některých novin a také na Facebooku, vedete v popularitě a doopravdy byste se tím senátorem mohl stát. Kdybyste se jim stal, co by byly vaše první kroky s ohledem na Tachovsko a Chebsko? Moje první kroky by určitě vedly podívat se na zoubek zdravotnictví, protože na Tachovsku jsme měli jednu nemocnici, plánskou nemocnici, která momentálně dělá pouze výkony, za které bere hned peníze a dobře placené výkony, není tam lůžková část. A co mám informace, tak se nám zavře i nemocnice v Mariankách, která od nás byla blízko. Takže tohle to asi by bylo první řešení pro ty naše občany, aby jsme měli zdravotní péči co nejblíž. Zdravotní péče samozřejmě je problémem i na Ašsku. Tady byste mohl hodně bodovat, protože zde například místní starosta je člověkem, který bojuje za vyšší dostupnost zdravotní péče. Jak dalece je vám blízké Ašsko? Jezdíte sem, znáte Ašsko, znáte problematiku? Nebo jsou si ty příhraniční oblasti Tachovsko, Chebsko, Ašsko hodně podobné? Já myslím, že je to skoro jeden region, protože všichni jsme kousek od Německa, každý to máme do 10 kilometrů a jsme za hranicema. A ten problém regionu bude jednotný. Tady, jestliže mluvím na Tachovsku, že nemáme zdravotnictví, mi říkáte, že není dostupnost Ašsku, takže to bude problémem celého regionu. Mm-hmm. Dalším problémem bývá v těchto příhraničních oblastech kriminalita, hrací automaty, prostituce, obrovské množství drog. Máte už nějaký recept, jakým způsobem byste se chtěl zapojit do boje proti těmto problémům? Podle mých informací se připravuje ve sněmovně zákon, který významně omezí tuhle tu činnost, to znamená herny, a s tím souvisí samozřejmě kriminalita a prostituce. Takže si myslím, že já nejsem pro úplné omezení, ale prostě do centralizace. Ať je to v kasínech, ať si tam lidi jdou zahrát, ať je to mimo měst, ať kdo na to má, ať si tam zajede, ano. A peníze, když je tam chce utratit, ať je utratí. A znamená to tedy, aby se to i daňově nějakým způsobem... Samozřejmě, protože ty kasína jsou pod kontrolou finančních úřadů a myslím si, že pod dobrou kontrolou. Proč si myslíte, že problém kolem prostituce nedokáží řešit naši zákonodárci v obou komorách už 24 let? Jak se říká, prostituce nejstarší řemeslo a když je to řemeslo, tak to se těžko zakazuje. A já na to mám názor takovej, je to, jestli to můžu nazvat povolání, nevím, jestli je to povoláním, ale asi to do naší společnosti patří, ale opravdu by to chtělo do kontrolovaných veřejných domů, aby nám lehké děvy nestály na ulicích a u silnic, to nevidím rád, ale jestliže to někde bude kontrolovaný, tak já s tím problém nemám. Zastavíme se u vašeho povolání. Vy jste povoláním soukromý zemědělec, jestli to správně říkám. Ano. Dřív bylo zemědělství hodně vyzdvihováno, nyní, když se řekne zemědělec, tak je to spíš takové zvláštní označení člověka, který je na pokraji obrovské dřiny a spíš bídy. Myslíte si, že je u nás zemědělství dostatečně podporováno? A co byste jako senátor mohl pro zemědělce udělat? Tak určitě bych mohl udělat to, co, aby můj hlas tam byl slyšet v Senátu, ano. Protože nějakou praxi mám. Jsem od 92. se živím soukromně, prožil jsem si život jako na houpačce, dojil jsem, přestal jsem dojít, protože mi zůstalo spousta peněz po mlíkárnách, když zkrachovali. Neznal jsem ještě zákony, že jo, insolvenční zákon je takovýhle, já myslel, že se peněz domůžu, nikdy jsem se jich nedomohl. Ale zemědělství já si myslím, že je na dobré cestě a myslím si, že je to jedna z mých priorit taky, protože jestliže už neužijeme svůj vlastní národ, tak kam potom přijdeme. Dneska statistici spočítali, že jsme někde pod polovinou ve vepřovým výrobě, s hovězím taky nejsme soběstační. Myslím si, že jsme soběstační ve výrobě obilí a tohle toho, ale víc
by ten můj hlas byl slyšet tak, aby teda se živočišná, aby se živočišná výroba trošku dostala nahoru, protože... Vy jste typ člověka, jehož hlas by mohl být slyšet. Vy působíte takovým dojmem, že si umíte prosadit svou. Máte v současné době trošku představu o tom, jak vypadá práce v Senátu? Tak trošku mám představu, ještě tam nejsem, pak ji teda rozšířím, ale vím, že je to kontrolní orgán sněmovny. Já nevím, jak dalece jsou tam ty senátoři slyšet, když je tam klub a je to síla senátu. Nevím, jak je dalece slyšet, jak dalece a vážně jeho názor bere sněmovna, to si musím vyzkoušet, když se tam dostanu, tak potom vám dám rozhovor, rád poskytnu potom, jak to tam vypadá a jestli... Je ten senátor slyšet někde jinde než senátu, neumím si to představit. Pokud postoupíte nebo vyhrajete, tak vás tady rádi uvítáme a budeme velmi rádi, jestli tam rázně prštíte do stolu v některých věcech, ale důležitá věc pro občany celé republiky, nejenom tedy Tachovská, Chebská, je vymahatelnost práva. Lidé hodně naříkají, že vymahatelnost práva pokulhává a myslíte si, že byste třeba v této oblasti mohli něco prosadit? Nevím, jestli budu moc prosadit, samozřejmě i tuhle ten zákon se mi nelíbí, protože má hotelnost práva nula, respektování soukromého vlastnictví nula, ale proto jsem si vzal, teda proto mám dceru, která mi to zkoukne, dělá práva plzeňský a myslím si, že tuhle ty věci půjdu přes ní všechny, aby mi teda posoudila, protože asi země už nikdy nebude odborník na právo, země bude odborník nebo je odborník na zemědělství. Ano, je to umění obklopit se lidmi, kteří něco umí. Tak. Všechno člověk jeden znát nemůže a kdo to tvrdí, tak to není pravda. Pokročme opět k vám na Tachovsko. V čem vy vidíte největší problém vašeho regionu jako Tachovska, jako takového? Jako takovýho, to už jsme nakousli v té první otázce, že zdravotnictví nás trápí a nezaměstnanost na Tachovsku je to složitější. Nezaměstnanost momentálně se budují na dvou místech podniky, které budou do budoucna nabírat, ale bohužel tam chybí práce pro středoškoláky a vysokoškoláky. My tam poměrně dost, je tam dělnických profesí, protože jestli můžete si zjistit, když pojedete po dálnici po Přivaděči na Plzeň, tak tam se staví obrovská fabrika, podle mých informací asi 3,5 tisíc lidí budou nabírat, je to kousek. Není to také tím, že třeba těch středoškoláků a vysokoškoláků chrlíme ve školách příliš a chybí například kvalifikovaní odborníci v oblasti průmyslu? Je to možný, celá ta reforma školství se bude muset znovu zrevidovat, protože opravdu, ano, já nejsem proti, truhlář, ať má maturitu, ale ať je dále truhlářem a nechce se dostat někam jinam. A u tuhletích profesí je základ, aby ty lidi, když už si vyberou tu školu, je problém teda v 15, se rozhodnu na celý život, ale tam to jde určitě změnit, ale chtěl bych teda, když už si ty lidé vyberou to povolání, aby ho dělali do budoucna, že jo? Aby se mi nestalo, nebo aby se nestávalo, že student studuje elektrotechniku a pak dělá úplně něco jiného, to je asi špatně, ale to je na delší polemiku, jestli to školství je tak v pořádku, jestli je třeba tolik vysokých škol, co máme, jestli je tolik třeba středních škol, jestli nechybí právě, jak jste zmínil, ty obory učební. Co vám v poslední době udělalo radost? Radost mi udělalo... Já moc radosti nemám, no. Ale... To snad ani neříkejte jako budoucí senátor. Tak radost, na to si nespomínám. Já jsem, víte co, my, jak už jste zmínil, jsem zemědělec a my děláme od rána do večera a tak radosti je určitě víc, ale na tu hlavní bych nerad vypichoval. Nerad bych vypichoval nějakou jednu. Co vás naopak naštvalo? Tak naštvalo mi, protože dělám taky předsedu OFOS na Tachově, tak fotbal, ano, fotbalistům, tak teď momentálně tam mám asi dva případy, kde se špatně chovali diváci a to mi trápí, protože ty lidé by se k sobě měli chovat slušně a ne ještě na zábavě vyvolávat nějaký problémy. Tak tam řešíme teď momentálně dva takový případy a snad je vyřešíme zdárně. Stará se český stát dostatečně o amatérský sport? Tak co já můžu posoudit ze svého, protože samozřejmě, že podepisuju rozpočet OFOS Tachov, my jsme na tom zhruba 10 let stejně. Chybí peníze na mládež. My jsme schopní z těch peněz, co nám tečou
z ministerstva školství, část dneska z FAČRu nově, tak jsme schopni pokrýt servis, to znamená informaci pro oddíly, zaplatit sekretáře, protože tam musíme mít profíka, no ale bohužel na tu mládež už tolik nezbývá, takže tam je to pár korun a já vím, co stojí jeden mládežník, takže můžu posoudit, že je to nic v tom rozpočtu pro ty oddíly dole úplně. Mm-hmm. Stefandou sportu, Stefandou fotbalu, komu faníte? Já jsem slavista. A samozřejmě Plzeň. Víte, že vás teď nebudou volit Spartani? To mě nevadí. Já zase to takhle neberu. Já jsem slavista od narození a samozřejmě bydlím v regionu Plzeň, tak fandím i Viktorce. A no, na těch nižších úrovních všem, kdo to dělají dobře a hlavně, kdo dobře pracuje s mládeží. Takže ty oddíly, to je pro mě důležitý, protože bez... Od úsměvu zpátky k vážným věcem. Co vás vlastně přivedlo k tomu, abyste kandidoval do Senátu? Helejte, já jsem se v roce 2011 přihlásil, protože jsem byl nespokojený občan. A jak víte jistě, ano, je akce nespokojených občanů. Tak jsem se přihlásil do výzvy pana Andreje Babiše, no a pak už to jelo ráz na ráz. Pak jsem se přihlásil za člena, stal se ze mě předseda okresní organizace v Tachově, no a jakožto nejdéle sloužící člen na Tachovsku jsem přijmul, když mi požádal pan předseda náš, jestli bych přijmul kandidatu do Senátu, tak jsem ji přijal. Pan Babiš vás osobně požádal? Přes pana poslance Volného, ne osobně mě požádal, ale pan poslanec Volný to zajišťoval, se mnou komunikoval, tak já jsem nebyl proti. Jak vy vnímáte vašeho předsedu? To je kontroverzní osoba, novináři na něm nenechávají nic suchou právě kvůli tomu, že je majitelem mnoha médií, televizí, novin, rozhlasů. Jak vy ho vnímáte jako člověka? Já ho vnímám jako člověka pracovitýho, protože nikdo ležením doma na Palandě ještě nic neměl a taky tak vypadá. Pan předseda pracuje podle, nevím, já ho nekontroluji, a říká údajně 18 hodin denně, takže za ním stojí práce a za ním stojí potom i majetek. Takže asi takhle. Co byste mohl slíbit vašim voličům, když budete zvolen? Co je hlavní stěžejní váš bod programu? Můj stěžejní bod je zabezpečit pro tuhle ten region dostupnost zdravotní. To si myslím, když se mi povede, tak to bude velký a víc cílů. Nevím, jakou budu mít možnost, samozřejmě více peněz do sportu, ano, a takovýhle věci. Ale to jsou věci, které slibují každej, nebo každej se o nich zmiňují, ale já opravdu nevím, jakou páku tam budu mít. Říznou do stolu umím. Chcete být realistou? Chci být realistou. Ano. Nechcete slibovat to, tak, co se splnit nedá. Za to zdravotnictví. Budete tedy... Budu bojovat, jestli něco dokážu, nevím. Budete dostupný spoustě senátorům, kteří hovořili o tom, jak budou s lidem dále ve spojení. Najednou je nemůžou sehnat, jsou nedostupní, jsou pořád v Praze. Jak to bude s vámi? Budete senátor, budete dostupný pro veřejnost Ašskou, Chebskou, Tachovskou? Já určitě to chci dělat na plný úvaze, protože, jak jsem řekl nebo neřekl, mám dvě dospělé děti, nemám problém předat firmu klukovi, který tam už dělá 8 let nebo 10 let, už je tam se mnou, takže s tím nemám problém a chci být dostupný lidem. Jo. Chci, když to vyjde, chci být jak na Chebu, tak v Tachově, tak v Aši. Všude, kde jsou větší místa. Rád bych zřídil kancelář. Samozřejmě nebude to na celý den, ale určitě jeden den v týdnu, dvě hodinky v tuto městě, dvě hodinky v tuto, a já jsem pro, aby to bylo třeba po víkendech, že? Protože já těžko, samozřejmě můžu si napsat v pondělí úřední hodiny od 10 do 12, když mi tam nikdo nepřijde. Že jo? Tak já spíš, mě nevadí dělat o víkendech, protože už to povolání k tomu vejde, tak já nemám problém s tím v pátek večer, nebo v sobotu ráno, nebo i v neděli. Spíš, abych byl dostupný té veřejnosti. Určitě dvě kanceláře budou a pak budou nějaké pobočky, když to jde. Já vám přeji, pane Dufko, jestli to správně skloňuji, aby vám vyšly všechny vaše představy, abyste byl úspěšný ve vašem boji o senátorské křeslo a 100% se těším zase někdy s vámi na viděnou. Já taky, děkuji za rozhovor a máte to tu příjemný a i příjemný rozhovor to byl.